Já už se na to nemůžu prostě dívat. Ty mají nějakou holku, ale já jsem úplně stejný jako můj brácha a jako co na něm ty holky pořád tak vidí. Asi možná proto, že jsme úplně stejní a jmenujeme se oba dva Adamové, nebo já nevím. Nechceš jít náhodou ven? Pálí dneska pěkně sluníčko. Mohl bys jít aspoň na chvíli ven, ne? Ani nápad. Ty nikdy nepochopím. Zlato, počkej na mě. Tak fajn, no, když od tak stojíte. To tak nenávidím. Tolik hezkých holek. A ani jednu nemám. To je hrůza. Nechápu to na tom mojím bráchovi, furt všechno vidí. Vidí úplně stejný jako já. To je hrůza. A dělej se, Gra, pojď, já se tady s tebou nebudu pořád takhle, víš ty co, dělej. Ale Segro, to, že jsi starší, neznamená, že musím hned ve všem souhlasit. Jsi fakt hrozná. Proč mě nenecháš bejt? Taky si chci najít nějakýho kluka, víš? Od té doby to nemáme mámu, mám se o tebe starat já. A navíc, jako, ty jsi moc mladá na to, abys měla nějakýho kluka. O 2 roky mladší než ty. A ty už máš kluka taky. A navíc v mém věku už jsi měla dokonce 3, tak toho nech. No ale ty nejsi já, holčičko. No, já nejsem ty. A to mě ale opravdu vůbec nezajímá. Takže si to, ty tvý keci strč někam. Ahoj. Co si děláš srandu? Dělej okamžitě, pojď sem. Já už nemůžu. Já se hrozně omlouvám. To je v pořádku. Děláš si ze mě snad, ale... Au! Ty, pracky, pryč od mojí sestry. Promiň, hezčí holku jsem ale opravdu neviděl. Táto mě tady nenajde. Kde jenom může být? Já na ní kašlu. Ať si trhne nohou. Počkej. Až tě najdu, tak uvidíš. To jsem si odtěšila. Teď ho za tím klukem. Ahoj. Ahoj. Jak to, že jsi sem šla? Teď tvoje ségra, nebo? Jo, ségra. Jak to, že ona má o mě hroznou péči? Ani kluka si nemůžu najít. Znám. Víš co? Někam tě pozvu. Pojď za mnou. Tak fajn.
se tam octopusu. Promiň, poprvé jsem dal octopusu, víš? A taky.